Nazdar kutilové, v tomto videu se skvělým laserem a gravírovačkou diodovým Delta Algo Laser 22W si ukážeme často poptávané, ať to ukážu, aspoň vyzkouším a tak dále, barevné gravírování do plechu. O co jde? Dá se na to použít nerezový plech nebo případně titán na často poptávaný dural a tak dále, pokud vím, to nefunguje vůbec, ani nevím, jak by mohlo. Nejdostupnější je samozřejmě ten nerezový plech. Nerezový plech se nám místně zahřeje a tím zahřátím dojde prostě k oxidaci, proběhne tam nějaký proces, dojde ke změně odstínu, prostě se tam udělá barevné pole, jo? Tam, kde nám ten laser gravíroval. Na tom odstínu, nebo ten odstín se řídí podle toho, jakým výkonem a jakou rychlostí tam ten laser dělal svou práci. Je potřeba počítat s tím, že dochází k místnímu ohřevu a velice často vlastně k roztažení toho kovu tím zahřátím, což je problém hlavně u tenčích materiálů. Já jsem si teď z Bauhausu tady dovezl dva pláty, jeden po 5 kg. Je to nerez, bohužel jenom 0,5 mm, silnější neměli a vyzkoušíme to. Jo? K tomu gravírování ještě. Není to úplně tak, že si v nějakém softwaru nakreslíte něco modře, něco červeně, něco žlutě, něco fialově, pustíte to tam a ono vám to tam ty barvy vytiskne jak nějaká barevná laserovka nebo ingoustovka. Ne. První se musí udělat testy. Při těch testech zjistíte zhruba jakou barvu, při jakém výkonu, jaké rychlosti vám to s tím konkrétním materiálem a třeba i při konkrétní teplotě vzduchu vám to vlastně vykreslí. A ty dané hodnoty pak použijete pro nastavení nějakého toho barevného obrázku a nesmíte být překvapeni, jestli to nakonec dopadne výrazně jinak. Jo? Je to hodně taková nepřesná hra, každopádně ty výsledky stojí za to, ten barevný tón toho plechu je odolný UV, je prostě trvalý švirklem, to samozřejmě sundáte, ale když si z toho dáte nějaký štítek na motorku, co já vím kam, tak by to mělo něco vydržet. Jo? Je to prostě místně, znáte to, když zakalíte nebo popustíte plech nebo kov, jo? Tak vám ten kov změní barvu. Jo? My se toho tady budeme snažit místně dosáhnout. Čili já tady mám kousek toho plechu, ještě ho musí být ten plech prostě vyčištěný, odmaštěný, někdo doporučuje i lehce zdrsněný a já to dělám jenom houbičkou na nádobí, že trošku setřu ten lesk, ten pel té nevinnosti toho plechu. A vyjedeme si v Lightburnu, já používám Lightburn, tak v Lightburnu je na to přímo takový nástroj, že si vyjedeme takovou šachovnici, testovací obrazec, kde bude na jedné ose rychlost, na druhé výkon laseru. A uvidíme, čeho dosáhneme nebo nedosáhneme. Jo, výsledky jsou někdy překvapivě dobré a někdy překvapivě špatné. Ale když se to povede, tak to stojí za to. Tak už mi jde jenom takový úvodní malinký test, jenom 5x5 políček. Trošku tady bojuju s tím rámováním, protože v Lightburnu, použil jsem takový materiál, v Lightburnu je v Laser Pools materiál test, kde si dáte šachovnici, kde na jedné straně v tomhle případě je rychlost, na druhém výkon, a on vám udělá šachovnici, aby si pak najdete ten patřičný výsledek jako výslednici těch dvou os. Ale s tím nástrojem nemám úplnou kontrolu nad tím, kde budu řezat, protože tam nevidím přímo tu podložku. Zadávám tam střed budoucího pole. Ještě se to ovlivňuje, samozřejmě si používáte absolutní souřadnice, uživatelské a tak dále, takže trošku tam s tím bojuju, ale to jsou spíš takové, jak bych to řekl, maličkosti. Takže tady ty nápisy jede na plný výkon, jo, ty jsou vygravírované a pak vygravíruje na plný výkon, pak vygravíruje vlastně rámečky a pak do nich klasicky v režimu fill, výplň, na různé hodnoty vygravíruje plošky, které by se měly případně, jestli je to opravdu nerez a jestli nejsme úplně mimo, aspoň trochu barevně lišit. Uvidíme. No a teď právě v tom režimu fill, tedy výplň,
vykresluje ty políčka různým výkonem a různou rychlostí. Jsem na to zvědavý. Tady je výsledek, jak vidíte, je to taková divočina, no je to prostě první testík. Každopádně musím říct, že během toho gravírování jsem cítil něco spíš jak plast, jo? Takže mám pocit, že tato horní vrstva je něčím upravená, nalakovaná, co já vím, že to mohlo zkreslit ty výsledky. Každopádně ten plech má ještě druhou stranu, tu hlavní pracovní, já jsem si myslel, že to je jedno, tak zřejmě není. Takže strhnu tu samolepku, no, z toho samého plátu a zkusím to samé pustit ještě jednou na tu druhou stranu. Tak už to jede, jsem zvědavý spíš na to, jestli tam bude rozdíl, jedna strana, druhá strana plechu, než na to, jak to vlastně dopadne. Plech je tedy, je to ta strana, kde jsem strhl tu folii a mírně jsem zdrsnil, jemným šmirglem jsem mírně zdrsnil ten povrch. Uvidíme. Jinak v detailu ten výsledek toho předchozího testu je tady. Vidím tu modrou, takže vidím, že modrá je pro mě dosažitelná, někde rychlosti kolem 5000 za minutu a výkon zhruba 50%, dejme tomu. Pak je tady hnědá, dosažitelná, pak nějaká zelenkavá, lehce na oranžovělá, ale třeba červenou tu nevidím, jo. Uvidíme. Když to hodně zvětším, tak vidím i vlastně řádkování, což pro mě znamená, že můžu dát poloviční, mám tam desetinu, jo, tak můžu dát v podstatě poloviční krok, jo, čili interval prostě mezi těmi linkami. Čili mám desetinu, tak dám pětsetin. Vyzkouším. Teď vyjedu tohle a pak vyzkouším to další. Je potřeba na tohle myslet, jo? Že je potřeba to ladění, testování, záleží určitě i na konkrétním materiálu. Taky se to zkroutilo, jo? Jako fest se to zkroutilo, jo? Protože to je jenom půlka. Ale tak to prostě je. Jo? Takové ty, navíc máme prostě 22W modrý diodový laser, jo? Není to nějaké COčko. Takže takhle to je. A ono to často v těch propagačních materiálech těch výrobců vypadá, že tam fakt si prdnete nějaký barevný obrázek a ono vám ho to pomalu vyjede jak ingoustovka, ale ono to tak opravdu téhle 3D laseru, aspoň ze kterou já jsem se setkal, není. Chce to trošku toho ladění. Tak, tady nahoře je to původní. Tady je to nové, je to prakticky stejné, takže tam problém nebude. Teď si udělám další dva testy. Výkon si dá, nebo rychlost si dám od nějakých 300 do, dejme tomu, 5000. 300 až 5000. Na výkon, dejme tomu, 10 až 50. Dám poloviční řádkování, ale pak si udělám, vyberu si nějakou středovou hodnotu a pak si udělám ještě jeden test, kdy nebudu měnit vlastně výkon, ale řádkování, protože to se dá taky vyvzorkovat. A jaký to má vliv? No tak čím jemnější to řádkování, tak zase dojde k většímu prohřátí a ke změně toho odstínu. Navíc tady toto, jak je to takové pruhované, tak to v podstatě vypadá, že to taky úzce souvisí s tím řádkováním. Takže teď vyjedu vlastně test, jak říkám, 300 až 5000, tak nějak. Výkon, dejme tomu 0 až, nebo 10, 10 až 50 nebo 60, ale s polovičním řádkováním. Tak a už to frčí. Samozřejmě s polovičním intervalem mám vlastně dvojnásobný počet linek při gravírování a trvá to pak podstatně díl. Tak tohle je ten druhý test. Takže mám tu hezkou modrou, světlejší, modrou tmavší, takovou růžovou, zelenkavou, černou. S tím už se dá aspoň trošku pracovat. Nějakou žlutou nebo červenou tady prostě nemám. Tohle je tak trochu do hněda.
Ale ještě udělám jeden test, vyberu si tady tu hodnotu, čili 3030. A udělám řádkování taky v pěti krocích. Už to jede, trošku bojuju s tím zkroucením. Dal jsem to trošičku výš, ale výhoda velká Delta Argo laseru je, že ten laser má fakt hodně zaostřený. Vyz minulé video, takže i když se to zvedne trochu výš, 4 mm jsem to zvednul, tak si jsem takřka jistý, že to bude v pořádku. Tenhle test, konstantní rychlost 3000 za minutu, výkon 5 kroků 10 až 50 a proklad 5 kroků 0,01, interval jo, 0,01 až 0,05. Uvidíme, co nám z toho vyleze. Je to zajímavé, jo. Působí to takovým dojmem Eloxu. Tak máme to a vidím, že jsme se zase dostali trošku k jiným odstínům. Máme tady takovou skoro oranžovou, nějaké odstíny modré, takovou tyrkysovou, nějakou šedou, tady dole nic. No. Já jsem si tady nachystal takovýto nápis, prosím vás, ty barvy neodpovídají tomu, jak to v reálně bude vypadat, to já jsem si jenom odlišil od sebe ty vrstvy. Ty vrstvy mám různě nastavené podle těch testů, co jsem si udělal. Ono to nějak vypadne, jak jsem říkal, ten výsledek se může výrazně lišit. V případě, že chcete dělat něco opakovaně, je nutné počítat s tím, že se to musí prostě ladit, testovat, upravit. A s tím, že někdy skutečně i malá změna rychlosti nebo výkonu vede k úplně jinému odstínu. Nebo stačí, už jsem se s tím setkal, ten plech nerezový působil jednolitě, ale vevnitř té struktuře, nebo jak to bylo broušené, hlazené, nevím, byly nějaké proužky. Takže to gravírování bylo proužkované, já si myslel, že to souvisí, že tam mám něco blbě, ne. Stačilo to pootočit ten plech, jo, a zjistil jsem, že to je prostě v materiálu. Jo? Čili, jak říkám, je to trošku alchymie, je potřeba s tím počítat. Každopádně ten výsledek může být zajímavý. Takže teď půjdu vypálit tento nápis, který mimochodem na to, že je velký, řeknu vám, 97x48 mm. Tak tolik těch procesů pojede jeden po druhém a má to jet 38 minut, no to bude i víc, jo, 40 minut počítám, 45 až 40 minut. A je potřeba počítat z jednou věcí. Když takhle gravírujete tenký plech, ten půl milimetr to není nic moc, chtělo by to tak trojku, tak se může stát, že jeden ten proces vám to pokroutí a ty další věci vám jdou bokem. Zase to k tomu prostě patří. Nechcete to takhle řešit, takový problém, použijte tlustší nerez. Já to bohužel tlustší nerez nemám. Nebo ty tam. Tak už nám to jede. Tady jsem si dělal ještě další nějaké testíčky. Jinak obecně tady k tomu Argo laseru, jak jsem říkal v tom prvním videu, je to zařízení konstrukčně robustní, dají se tam šponovat řemeny, to je super, má to Air Assist. Trošku mě tam zlobí, že často upozorňuje na problém pravděpodobně s tlakem vzduchu, já jsem zkrátil hadičku, ale stejně to občas, ono to řeže a gravíruje, jo, ale ta hláška tam skáče, jak jsem se dočetl na webu, nejsem jediný, ale to je věc, kterou podle mě vyřeší nějaký update firmwareu. Co se mi na něm líbí, je skutečně to hlavně při řezání třeba těch tlustších materiálů, a nebo i tady, když se skroutí ten plech teplem, protože on se skroutí, takže i když dám tu hlavu o kus výš, tak se mi ten paprsek prostě nerozostří tak jako u jiných a třeba i stejně výkonných laserů. No. Mám ho docela oblíbený. Nic není ideální, dovedu si tam některé věci představit trošku jinak, ale to hlavní, to je ta konstrukce, hlava, jednoduché nastavování výšky hlavy nad materiálem, bez těch měrek, jo, považuji za povedené.
Tady ještě jednou ty vzorky. Tady jsem si něco testoval. Jo. No, uvidíme. No a tenhle kousíček nám pojede, jak jsem říkal, 3/4 hoďky. Tak, teď dojíždí jeden ten proces, dojel druhý jeden proces a teď jede druhý, jo? Čili nejede se to najednou, jako třeba když se graviruje obrázek. Můžeme si to pak jenom pro zajímavost vyzkoušet, jo? Nějaký obrázek malý tam pustit v klasickém režimu gravírování, jo? Ale tohoto efektu se dosáhne různými parametry. Já jak mám tolik těch vrstev, tak měním tohle. Na tohle bacha, já se velice často, když natáčím, tak se rukou opřu tady o ten emergency stop a na poslední, už se mi to stalo několikrát, na poslední chvíli to ucítím a tou rukou uhnu, no. Tak buďte chytřejší než já případně. To se týkalo i Falcon 2. Já tady měním rychlosti, výkon, ale i vzdálenost linek. Jo, to řádkování. Jo, vidíme, teď to jde pomaleji, až nám to uhne, tak uvidíme, že to zase bude jiný odstín. Aspoň doufám, že jsem to dobře nastavil. Tak, než se nám to vygravíruje, což bude skutečně trvat, ono každé to písmenko je vlastní vrstva, vlastní proces, jo, tak protože by se na to určitě někdo zeptal, jaké tam teda ty nastavení jsou, a já si to určitě už pamatovat nebudu, tak si to můžeme říct. Jen tak orientačně, kdyby to někoho zajímalo. Takže gravíruju tam teda Delta Algo laserem 22 W na 0,5 mm nerezový plech z Bauhausu, mají tam jenom jeden, nějakých 25 na 50 cm, 5 kg jeden plár mimochodem. A ten první proces, vrstva metal, nebude černý, to naopak bude světlý, jak jsem říkal, to mám jenom barevně rozlišené, abych se v tom vyznal. Tak. Ten první proces, který naopak bude takový světlounký, tak je rychlost 3000, výkon 65 a řádkování 0,06 setin. Jo. Jako druhé pojede to C-čko, to už tam jede, to jede fakt pomalinku, už to tam jede snad 4-5 minut, tak tam je rychlost jenom 300, výkon 33% a řádkování 5 setin, interval linek, jo, 5 setin. 0,05. Další je to Očko. To je 2900 rychlost milimetrů za minutu, jo, vždycky. 2900, výkon 30%, řádkování 1/10. Takže to je rychlejší. Jako další jede to Elko a ten nápis Algolaser, to je jedna vrstva, jeden proces. Tam je rychlost 6000, 50% výkon, řádkování 0,05. Jako další jede to fialové Očko, které samozřejmě nebude fialové, ale aby jsme se ho tady rozpoznali. Tak tam je rychlost 3000, výkon 40% a řádkování pouze 0,02. Ono se zdá, že to je skoro stejné, ale není. Tam jenom řádkování si dáte 0,05 nebo 0,02. Vám vlastně zdvojnásobí přenos energie na tu plochu a hol se to už vybarví jinak. Tady máme tmavě takové zelené, to je tady to Erko, jo, to Erko, tak to je 3000 rychlost, výkon 40, řádkování 0,04. Další proces. 28, což je to Esko a ten rámeček kolem dokola. Tak ten je rychlý, 6000, výkon 55, řádkování 0,05. A nakonec mám kolem dokola jakože linku, na dva průchody dokonce, a to je 500, 100%, jo, a to není režim fill, výplň, to je prostě linka, jo. Takže to bude bzz, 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 bzz. A samozřejmě, jako u všeho jiného, když to vyjedu, tak můžu si, všechno to gravírování mám jeden průchod, takže buď přímo tady v těch procesech si můžu dát dva průchody, anebo můžu na plotru, když to vyjede, tak říct, sjeď to ještě jednou na stejném místě. Ale s tím, jak se to kroutí, tak se nemusí stát, že to na stejném, tak se může stát,
že to na stejném místě reálně nebude. Tvoj, to je jazykolam, jo? Rozumě těma. Jo, takže tak, jdeme se na to podívat zase, jak to vypadá po pár minutách. Tak, po 19 minutách jsme v 70%, ale to tak úplně pravda nebude. Vidím, jo, tam ty rozdíly v těch odstínech, vidím, že ten Algolaser, ten nápis se moc nevybarvil, jo, ten je slabší. Jak říkám, to se musí prostě ladit. To tam můžu mít i ten plech, jinak prostě mi to jinak chytá, jo. Je to oxidace kovu, jo, čili pokud té oxidaci něco brání, tak se to na tom projeví. Nějaký nános, jo. Graviruju teď na části, která není zdrsněná, jo. Graviruju přímo na té hladké části. Tak se pak na to podíváme. Tak, a už to jede tu linku kolem dokola. To očko, což za chvilku uvidíme, to vůbec nevygravírovalo, to nevím proč, ale to tuším, že bude nějaká lightburnovina, protože tam vůbec nejel, tam není líznuté. A tady, jak je to tmavé, jak to tmavne, to bylo tím, že jak se to zahřálo, tak tenhle roh byl snad centimetr vysoko, já jsem si to všiml až pak, takže jsem tam pak dal ten klobouček, stáhl jsem to dolů, jo, a tím jsem tu modrou zase zrušil, nebo jak to říct. Zkrátka, chce to tlustší plech, jo? No, já se teď na to podívám, vidím, že ta modrá třeba mě tam pustí. Když na to posvítím, tak ta modrá třeba je luxusní, jo? Dívejte se na to, ta modrá je luxusní. Ta zelenkavá není špatná. Tady ta nahnědlá, krémová, OK, ale více mi líbí ta to C-čko, ta modrá rozhodně. Takže takhle jsem si to jako vyvzorkoval, takže si to teď pustím ještě jednou. S tím, že udělám celý nápis Metal a Delta Algolaser tou modrou a Colors dám tou zelenkavou. Jo, i ten rámeček udělá modrý. Pustíme to ještě jednou. A tohle byla nebroušená část a teď to pustím tady na broušené části. Ještě jsem tam ty barvy trošku potahal. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Test 2, ne test 2. Nápis 2. Nápis 2. Tak si ho načti. Nápis 2, engrave. Zarámovat. Jeď. Kaš. Trochu doleva. To můžu udělat i takhle. Posunu podložku. Někdy to rámování takové podivné, že si nejsem úplně jistý, jestli jsem tam, kde mám být. Uvidíme. Tak, jedem. Tak, po hodině dojíždí linka kolem dokola. Nápis bude hotový. Tak, odjeď. Říkám odjeď. Tak. Hodný laser. Hodná hlava. Takže tohle byla malá ukázka, nebo spíš seznámení tady s tou technologií, kdo to ještě neviděl. Barvení nerezového nebo titanového povrchu laserovou gravírovačkou.
Jak jste sami viděli, není to taková úplně brnkačka, jak to někdy vypadá v propagačních letácích. Každopádně pracovat se s tím dá, ale je potřeba počítat s testováním. Tohle byly takové úvodní testy. Kdybych se tomu chtěl věnovat teď hlouběji, tak bych si podobné testy vyjel větší ty terčíky, podrobnější, 10x10 bodů, ale je potřeba počítat s tím, že tohle jsou 5 mm terčíky. Síť 10x10 cm, 10x10 bodů velkých, nebo políček velkých 1 cm na podrobnější nastavení běžně jede 3 až 5 hodin, jeden ten test, jo. Takže je potřeba s tím počítat, jo, že je to časově náročné, ale ten výsledek je pak skutečně zajímavý, jo. Působí to jako nastříkané, ale ne, je to prostě, řekněme, řízená oxidace kovu, jo. Takže to byla malá ukázka tohoto na laserovém zařízení Delta Algo Laser 22 W. Opět posloužil v podstatě bezchybně. Měl jsem tu nějaké chybky, když se mi posunovali najednou v průběhu gravírování, se pouzl plotr, uskočil bokem, začal kreslit vedle. Na vině byla všivá čínská fleška. Jo? Takže laser jako takový prostě bez připomínek. Co potom chci, to udělá, má přesný bod, můžu doporučit. Jak říkám, jsou věci, které bych si přeslal třeba trošku jinak, ale to víte, na každého zařízení si něco najde. Ale pokud by vás takovéhle věci bavily, tak vám to zařízení klidně doporučím. Čili díky, mějte se, ať vám to gravíruje. A laserům a metalu zdar!